fotím. Ne, Lucino, ty debile. Jo, pojď, Ne, ježiš, jste debile. Ne to klíště, ale chápeš tu atmosféru. S Betkou vychlamaní. Já vyfotím to klíště, půjď. Ne, počkej. Vles na postel a vyfoť to zve. Jak- Ne, kaši na to už nestihneš. Pojď. Co je? Je to v kameru. Já to nechci. Ty debile. Ty jsi Tady. Ne, to kameru, bacha na mě. Dokument, jo. To jako A jestli je? Můj zadek bude zdokumentovaný, mám slavnej zadek, máš slavnou nohu normálně, já mám slavnej zadek. Klíště, prosím tady. Klíště, úsměv. Počkej, my jsme počkali, až vyroste, aby tam bylo něco. Hej, kde to je? Kde je ta Nikola? Betka na zadu. Už je tady. Ona ti kameruje, takže se moc netlem, jo? Jsem mě zprčovala, buď Nikča bacha, Nikča bacha. Tak je operace. kamerujete, jo? Tam nic nevidím. Já taky ne, když je tady To bude lechtát. Nebude. Musíš točit a nesmíš se to znovu. Chápeš, že se nemusíš když máš hlavit to prstem. Velká operace. Stoupit se to normálně jako. Betko, My si to teda dáme tak, že to namítíme. Deformovali a nechali tam nožičky. Ale nechali, počkej, ale Už je venku. Čím to mažeš? To není venku ještě, ale to lechtá. Betko, tak si to vytoč. Dějte mi, už dochází minuty, tak rychle. No, Lucko, jako, je to lechtá. Už je venku. Díky úsměv. Ano, ukáž záběr. Dejte ho Ukáž. někam zapalit. Dejte ho, já nevidět, jako vy Utopte ho, To nevidím. tady spadne a dostane Pálit se to nemá, ne? To Tak se rozlučte. Utopit, já jdu s tebou. Dělá, ještě vypouští jedy, ty si to... Ne, Dělej, vem si to. Ale tak má to někdo něco. Pojď to utopit, Ježiši, jak utopit, nebudeme tady můžeme, nech si to, já jdu s tebou. Hej, ne, počkej, Že navíc Betky story, ale jako... Já si to byla normálně! Já Eva, tady si jednou... Přestaň si no! ten Magor.